Hic sunt leones. Potemnělý večer, vůně žní a tichá ves. Cvrkají cvrčci, bzučí komár a štěká pes. Zapadá slunce, chladnou louky a šedne les. Pryč je včera, daleko zítra a v úkol jen dnes. Vůně žní, tichá ves, potemnělý večer. Zemřeli mnozí, nevstanou, marně by zbrečel. Marně modlil se, pod křížem klečel. Marný byl život ten, co za štěstím nešel. Tichá ves, potemnělý večer, vůně žní. Melodie léta, ta hudba něžná jen vzduchem zní. Té nasloucháš, mrougáš si v duchu sní, kéž bylo by více takto krásných dní. Potemnělý večer, vůně žní a tichá ves. Ty vůně, zvuky, pocity, ta pestrá směs, má přítomnost hranic, svůj konec kdes a za hranicí její Hic sunt leones.